Ahoj. Ahoj. Dneska jsme se vydali tak trochu do přírody, obklopují nás Apalačské lesy a my se vydáme až na nejvyšší vrchol státu Georgia. To je teda vrchol. Tak jdeme na to. Je tam rozhledna. Takže když sem přijedete, musíte zaplatit $8 za osobu a dostanete takovýhle roztomilý modrý pásečky. Na tu rozhlednu jede autobus, takže půjdeme na autobus, protože nemáme dneska moc času. A jinak bychom si vyběhli ten trail, ale na to není prostě čas. Takže jdeme na autobus, jdeme se podívat do gift shopu a holky už jsou za mnou někde. Připínají si pásečky, aby jsme se tady mohli projít. Jak jsme se svezli šatlem? Svezli jsme se minivanem. Co to je? Ford Transit? Když jsme s ním měli, jak mi to připomnělo doby, kdy jsme žili v Čechách. Protože tady tak často se takovýmhle transitem nebo těma dodávkama nejezdí v Americe. No a hurá, vylezem si pár schodů a podíváme se, jaký je tu rozhled. Tam za mnou odjíždí Ford Transit. Takže jsme se dozvěděli, že vlastně se to dá ten trail jít 30 minut a 40 minut nahoru, je to hodně steep a 15 minut dolů, takže já jsem se rozhodl, že dolů půjdu pěšky a holky pojedou šatlem zpátky a ne, kejvají hlavou, že půjdou pěšky, takže je to skvělý, jsou stateční ty naše holky. No, pojď se přidat, ne? Pojď nám taky říct, že jsi statečná. No tak samozřejmě, že když je to jenom 15 minut, tak to se běhneme, protože jsou tady krásní stromy kvetoucí a ta zeleň a prostě to si nenechám ujít. A jdeme po schodech nahoru na ten hlavní dek a z toho deku jsou vidět 4 státy. Georgia, Tennessee, North Carolina and South Carolina. Tahle vyhlídka v Georgii se jmenuje Braston Bald, takže jsme na nejvyšším místě státu Georgia. Je tu nádherný pohled na okolí a my máme štěstí, že dneska je úžasný počasí a je vidět opravdu hodně daleko. Thank you.
jsme se probudili. U nás na vesnici pršelo. Od nás je to hodinku a půl cesty. Není to tak daleko v mílích, ale je to hodně pomalá jízda, protože je to hodně serpentín. Jede se hodně do hor. Pěkně klikatě. Nádherně jsem si to dávala. S tím automatem. Ale jede se do hor, no a jede se asi tak hodinku a půl sem, no. Je to tu moc hezký, my jsme tady poprvé úplně, ještě jsme tady nikdy nebyli a je to teda parádní. Přijeli jsme, je vlastně 11 hodin, oni v 10 hodin vlastně se tahle ta vyhlídka otevírá a je tu poměrně málo lidí a je tu nádherný klid. Je trošku chilly, není úplně horko. Ale já tuto areu znám dobře, protože my jsme sem zaváželi, v mý první práci jsme sem zaváželi do různých kabin z nábytek. Lidi tady mají baráčky v těch horách, nádherný, je to tu poměrně hodně taky drahá lokalita, ten Blue Ridge. Je to tu úžasná žití taky, ale lidi to tu používají spíš jako chalupy. Takže tahle vyhlídka je skoro 4800 stop nad mořem. Do popisku dáme, kolik je to metrů, protože zase to nemáme v hlavě. Tak. Tak Věrka vám řekne ještě jakou zajímavost? Píšou nebo říkají, že vlastně rychle se tady může změnit počasí. Že během chvilky může přijít změna a najednou se tady ochladí. A je pravda, že u nás bylo teplíčko a tady to trošku pofukuje. Tak jsme ve vejšce, je to asi logický, že? A dneska u nás má být 29 stupňů a tady bude pouhých 25, takže o 4 stupně rozdíl. A je taky další zajímavost, že jelikož my v Georgii máme většinou jenom takovej ten deštivý podzim jako zimu, tak tady se střídají 4 roční období. Je tu jaro, léto, podzim, zima jako u nás v Čechách i se sněhem. Tak jsme vylezli z toho muzea, mají tam vycpaný zvířátka zase a mají tam i teda toho krocana. A toho krocana po cestě jsme potkali dva ty krocany. A mají tam dokonce vycpanýho i chřestýše, kterýho jsem vám ukazoval, jak jsem našel jednou pod paletou. Říkali taky, že při dobré konstelaci hvězd nebo za hezkýho počasí je vidět až Atlanta. Bohužel to se nám dneska nepodařilo vidět. Takže aspoň dolů jsme se teda rozhodli, že to seběhnem. Prej je to hodně strmý. Je to jenom 15 minut dolů, je to 6 desetin míle, tak to dáme.
Rozhodně. Takže ten trail dolů kříží tu silnici, takže tady je silnice takhle nahoru a když se rychle otočím, tak je tady silnice dolů. A rychle se takhle přeběhne, je tady přechod a jde se na druhou část toho trailu. Nahoru to musí být samozřejmě daleko ostřejší ta chůze, ale dolů je to docela příjemný. A je tu opravdu, jako holky řekly, až skoro zima. No já mám úplně husí kůži třeba. Takže tenhle ten strom tady za mnou se nazývá Mountain Laurel, ale je to strašně populární na dělání takovýho jakoby toho horského nábytku, dělají se z toho houpací židle, lavice, stoly. Speciálně tady v tom Blue Ridge, tak tady najdete hromady nábytkářství, kde tohle prodávají, ten nábytek z toho. Dělá se z toho i třeba zábradlí na schodiště. Je to hrozně zajímavý strom. Jsme si dali radu. Gulášu. A? Svíčkovou. A? A smažený sýr. Smažený. A? Já ještě nevím, co si dal. A řekni nám, co tu nemají. Pivo tu nemají. Česko-německá restaurace a nemají tu pivo. Zajímavý, když tady v Helen ho vlastně mají snad všude, veď? I na ulici. Jedli jsme se v německo-české restauraci v Helen po cestě domů zpátky z té vyhlídky. Dali jsme si teda svíčkovou, smažený sýr a gulášovou polívku. Když to tak shrneme, svíčková teda nebyla špatná, ale byla trošičku víc přisolená. Pro nás všechny tři, možná míň solíme, nevím. Smažák s bramborama domácíma nebo s lupínkama smaženýma jejich byl fajn a gulášová polívka byla OK, ale
taky už jsme jedli lepší. Toť vše, každý si to může ochutnat, může si sem zajet a udělat si svůj názor. Všechno jinak bylo fajn, jídlo jsme dostali velice rychle a obsluha byla OK. No a jinak jsme zaplatili $72 za tohle všecko i s dýškem. No a ten malý výlet teda máme zase za sebou a trochu si i zasoutěžíme. Máme zase soutěž pro vás o 3 pohledy z téhle vyhlídky. A co bude vaším úkolem dneska? Napište do komentáře všechny 4 státy, které jsou z tuhle rozhledny vidět. No a samozřejmě musíte mít odběr, dát like a napsat správnou odpověď do komentáře. Soutěžíme teda o 3 pohledy, no a pokud se vám teda tohle video líbilo, tak nezapomeňte dát lajky tak, když nechcete soutěžit. Nezapomeňte dát odběr, protože tím nám pomáháte. Zvonec nakonec jako vždycky. Aby vám ty naše videa neutíkaly. No, radujte se z maličkostí. Protože to je to nejdůležitější a uvidíme se v příštím videu. Čabas. Mějte se pohádkově. Čauky.